Dámy a pánové, vítejte na videa na Green Hell. V minulém videu jsme skončili měli jsme problémy s číčama. Naštěstí už problémy s číčama nemáme, protože ty jsou tam. Přestěhoval jsem se v offscreenu, jak jsem se přestěhoval. Jsem teď tady v tom zálivu, zátoce, to je vlastně je to úplně první místo, kam se dostaneme hned po tutoriálu. Tady jsem si upekl maso. Budeme tady možná, ale určitě tady budeme mít problémy s... Hele! To mi připomíná. Já si vytvořím luk. Tak, a teď... Ještě k tomu luku, tak, no a zbytek uděláme asi až ráno. Já bych tam to podle mě měl mít, ale teď už ingredience, takže budu potřebovat jeden luk, klocík, ne, tak malý klocík, dva malý klocíky, ne. Lano, ne. Vím rozhodně, že jedno pírkno. A co dá klocík, to nebude. Kámen vlastně. Dobrý. Tak, tady to by mi mělo zajistit lepší vzdělání ohně. Jo, tady to jsem vyčetl na internetu, jo, kdy ono na internetu seženete hromadu věcí, od kokainu až po nájemní vraždy, ale to je vedlejší, Tak, ráda. A teď jenom... já to zašlu, dostat. Halo. Zajímají nebudu mluvit hitboxy, ale jde to. Dobrá noc. Tak, paráda a asi vzhledem k tomu, že tady jsme dost dobře krytý a vlastně tady máme, já to vám to ukážu, protože jsme chybí vůbec za nutrienty. Tuky, sachary tak doplníme v rychlosti. A jo, tam molinerie. Jo, měl nějaký pijavice, jasný. Co jiného? Pijavice prostě, to je takový humáč pijavice, opravdu, že jo. Pardon. Tak, co dalšího? Já bych chtěl truhlík na tu molinerii, protože v minulým díle jsem s tím měl dost velký problémy. S molineriema, taky s kotičkama. Dobře. Zajímavý lidi. Tak, teď sem dáme malý truhlík. Klacky. Třeba ještě dvě pekná. Taky bírnu. Toto. Tak, teď tam rovnou zasadím květy molinerie. Hydratace 0%, to nějak půjde potom. No a teď bych to viděl buď na rozšíření našeho příbytku, tak tímhle směrem,
Uložím to radši. Kládání není nikdy dost. A nebo bych to udělal, takže si to rašovat? Ne, radši ne. Tom by se to mohlo vymstít. Tady to je v podstatě takový strašně safe místo do té doby, dokud tady nenarazím na něco, co mě totálně sejme. Jako třeba, že si tamhle půjdu pro kokos Juvie, teda kokos jak Brno, Juvie dělá kokosy, to je jasný, to je klasika. Samozřejmě myslím, ne kokosy, ale ořechy. Ořechy Juvie, půjdu si pro ně, tam na mě vyběhne z pozorou kočička a budu v háji. Bez té molineje. No. Takže to je taky důvod, proč tady se snažím žrám. Ne, bohužel neprší, co se nedá. Chci se podívat na nutrice. Ten tuk je fakt problém. Ty si nic nevyplodila, že ne, kytka? Dobrý. Nejsou tady nějaký jiný kytky? Co tahle? Ty? Nemáš tady v okolí si něco? Ne, nemáš jenom velký kámen. Vidíš ztracenu. Máš to tak, kytko. Jo, po kytkách? To je jedno. A ve zbytku tady ty části, tak už nic. Hele, je skřínka. Nice, železná ruda. Ale ta je až na pokročilou technologii. Ale je dobrý, že tady je ten respawning point, protože pak to akorát mi stačí reloadovat, vypnout greenhouse, zapnout greenhouse, vypnout greenhouse, zapnout greenhouse. Dík. Dobrý, už se nudím, takže tady jdi do háje a jdu tady postavit. Pom. Máme do háje. Tak a uvidíme, jak bude fungovat tohle. Come on. To je mnohem lepší. No, tak tam si já dokážu vydržet jako v podstatě neomezeně. Neomezenou dobu bez tuchů. Jo, ono jako, sice ano, budu mít mnohem méně životů, jako celkově, ale nezabije mě to. Ale je lepší prostě žrát tady. Kde to je? Tu kytky. Tu... Já jsem někdo naprosto stát zemi. Tady, a tady, tu ty kytky. Ořechy, nice. Tady ty ořechy, tak se vyplatí asi jako pěstovat. Je možný, že prostě jako teďkonc, tak je to mnohem, ale mnohem, jako, nevím, počkat, já jsem byl. Je dost možný, že je to zbytečný, protože to tady právě roste všude kolem. Tak a... Don't tell me. Ani mi to neříkej. Do prčic. A ty se vylíneš za dlouhou dobu, co? Si naučí čerlok. Nilo, anebo... Oh well.
Prostě jak já umřu na podělaný oheň. Já umřu na vypíchaný oheň. Ach jo. Tak já bych se s váma tam dole, jak jsme měli to bláto, tak já bych se s váma s tady tím pohledem chtěl rozloučit. Já bych se s váma chtěl rozloučit. Mějte se krásně a u příštího videa z Green Hellu. Naschledanou.